U dalšího dneska. Po takové době hraju Grace Mod. A rozhodl jsem se, že se pojedu v policejním českém autě, kde je po mapě, kde je Rodín. Takže je to velká mapa, nějak jedný. A jo, Big Ben. Tyhle. Já se, ok, je to takový větší, jo. Je moc. Bude jo, ok, že se, jak se zemřít. A je to Rodín. To je fakt GTA. No tak, když vypadal GTA, že vypadal to má. Jo, vejdu se. A ne, pene, pene. Co se taky? To je to, nikdy nebylo to jako 3D, světě, GTA. Já myslím, že počkej, Rodín. Je to ten styl GTA. Jo. Chtěl se nějak to. A u Chris, na policii si získal auto. Vyvnitř GTA. Nebo teď se holka pojďte, jestli to je, a my že jsou ty zemčí bytelný. To jsou democi. A nebo já zkusím. To je GTA. Pardon. To je, že by, já mám asi. Jdu to toč. A to je český. Pak jak lev český. Taky. Ale, to máme. Ale to už není. A druhý se nějak rád vyberu. A to nic hodím. Aj. Ne, já jsem to objevil. To na nohu. Můžu mi něco s tím dělat? Asi. Ej, dítej, mám výšku fáby. GTA 3. Tam je těch hlav taky víc. Protože tu mám ještě SK, a ty jsou myslím, že San Andreas. Ne, to jsou ty zimní. No, a tady mi chtěl hodně GTA. Čili tohle je GTA 3 a tohle je Vice City. A tak, ok. Takže tohle je GTA 3 Vice City? GTA 3, ok. To je jo. Vymůžil jsem jebnu. Tak, limuzín. A ty to ještě tomu sedí. To ještě tomu sedí. Ty. Mě to bylo. Tak to je. To je, yes. No a mě to bylo ještě. Myslím, že mě to. Ne. Jo. Líbí, ale. Yes.
Tak spadnu k dámu. To je nemocnice, ne? Co je taky na to jet? Jo, ale to je nějak jediný. Možný. Nebo či ne? To jsem ani, nevím. Jsi to nepoznává. Strašný. Ty lidi a tam, to není možný. Fakt jinak jedný. No a ještě. To je takové všechno, ale. Podívejte se na to, to je fakt velký. Fakt jinak jedný. Pomáhle. Zkusím to zase přiblížit na to auto. Těžký. Ne. Já myslím, to jako zvím. To je ten lepák. Menší. Kudy je ten most? Fakt kudy je ten most? Kterým se já jel. O, tady to ten gitár. Tak ty zvuky jsou z gitár, čo to bude, já mi to nemá paludinu. No ale kudy je ten... Půjčně pal přepisu. Půjčit se nejde mozíru. Že ta hnuza je strašně má. Jo, tam je to. Zkusím. Další mocnice. To je další most? To vypadá jak zba. Tak, dobré. Hotová. Vejvej, to je zase. Toto otáčím auto, ale... Proč otáčím? To tady jsem neviděl vstup. Ne, tak jsem to zachytil. Ale divný auto. Jezdíte pomalý. Co to je taxikem? Taxikem jsem moje výchle. Taxikem. Jo, neříkejš toho, není dost probrý. Když ty osobně je rány. Tak. To je, můžu se zahnout, ne? To je kdyby měl to, že má... Myslím, že je mapa, no, vlastně ne. No, gay small. Půjde, když bych se za gay small. No, ale ty ostatní jsem. Šlo, že je Česká republika, víš co? Jako, to nikdo ještě neudělal, myslím. Viděl jsem se. A to mě vím, proč jsem se nic, ne? To se ale pojď si měl se nic, která je pojezná, ale to je... To je spíš Rodin, Fire... Brage... Brigade. To je taky moc. Jsou různý mosty, ty. Fire Brigade. Tam je taky něco, tak já tam zajdu. A jasně, to je vždy jízdy a to musím asi. To je pevnost? To se nevím. No tam zajdu, víš?
To myslím, já jsem tak si. Dobrá, vydám ty pixy úplně přesný. Já jsem tak si. A tady ještě to musím. Jsou kyslou kytáčka. Já bych se to jako prošel, já se chci podívat zónem. Tak, co je typický Berlín? Co by tohle mělo být do Londýně? Ty, co tohle je? Jako je to mapa Londýna. Je nějakou jedný. Jsou kytáčka, to je perfektní. Je to sám, jo? Ale jdu se ho. Je to taxík, ten se je všude. Je, tak to se poskumá. To je, jsem zbudoval. To, ne. To je, že go můžu jít nefovaný, kde já už to přivím, Josh. Ale nie jsem tohle jako. To je nemusím stejně. Jestli to je fakt lidi nebo řík to bylo. Ale to je taková hení mapa, co mi to než. Šimbuji nějaký je. Jako je to hodinský, že? Ale v těch okrajích tohle bylo. No, tak jsem vás že dělám video. Pepoha! Ne, to je obukama. Ne, no, tak jsem na to. Je tam buka voda, ve který i hned zemřete, to je normální. Takže jo, u něj jsou ležel a zatím čus. Tomorrow is so